Hipox sketches. No, čau. No, čau, Peťo. Hele, prosím tě, potřeba bych pomoct se stěhováním, Hipox nemá čas. No, víš, hele, sorry, já jsem u babičky v Kravíně, jako nemůžu. Jo, u babičky v Kravíně, jo. Tak mi tu krávu dej k telefonu. Krávu? K telefonu? No, tak vydrž. No, tak já už musím jít dojít, co? Tak jo, tak čau. Čus. Jdeme, pojď, přidej.